Dámy a pánové, moje jméno je Nogi a já vás vítám u GTA 5 online. A jinak, chci vám říct, vítejte v mém apartmánu, dámy a páni, tak jak se vám líbí. Už nejsem konečně v GTA 5 bezdomovec, takže je to easy jak dva špízy. Jasný, takže se tady projdem, jaké to tu mám. Dobře, takže tudy se jde ven, tudy se jde do garáže, tam se taky podíváme, mám tam jedno auto, no, protože jsem strašně bohatý, kurva, hodně. Jo, kolik tady mám? Jo, mám tady 3000 v bance, to je fakt super. Takže tady máme kuchyni, dámy a páni. Tady máme můj, no, obývák, dalo by se říct, no je, obývák máme tady. Jinak dal jsem za ten barák nějakých 265 tisíc, myslím. Za tenhle apartman jsem dal, myslím, 265 tisíc. Trochu jsme to s kamarádem včera hejstili, abych měl kde bydlet v GTA 5. Takže takhle pěkný výhled tady mám. Hustý. Doufám, že se vám to líbí, tohle je Nogiho doupě. A jdem se podívat do té garáže, dámy a paní. Jo, mám tam Sultana, protože je to moje oblíbené auto. Takže se půjdem podívat do té garáže, jo. Tak jo, dáme garáž, enter garáž. A dámy a páni, přijedeme krásně výtahem. A tady stojí můj Sultán, kterého už mám tak polovičně v tuningu. Jenom jsem do něho dal nový motor, vystužení, nějaký narazníky. Lestře, teďko neotravuj, teď natáčím tady let's play, jo? Dobře, takže tohle je moje garáž. Moje auto. A nic, my se vydáme na cestu na nějaké hejsty. OK, takže jedeme, dámy a páni. Ještě se spojíme s mojím kamarádem X-Fakerem, protože hrajeme GTA 5 spolu. Takže zkusíme ho najít, takže dám i. A jo, vidím ho tady, mám se k tobě nějak připojit. Kámo. Dobré, já zatím pojedu, jo. Zatím se tady budu projíždět a já se k tomu pak připojím, jo? Tak jo, dámy a páni, to dneska to bude sranda, dneska se těším. Dneska budem s kamarádem dávat nějaké joby, nějaké hejsty. Takže tak. Moc mě baví GTA 5, je to o dost zajímavější než GTA single player. Taky bych chtěl říct, že je tady pořád co dělat. Prostě mám si furt něco, dámy a paní. A moc se mi to líbí, že je to tak akční, že prostě děláte furt něco, tam nějaký job, tam nějaký hejst a pořád vás to posouvá dolů, nahoru a nahoru a nahoru, ježiš, dolů, pardon, přeřekl jsem se, dámy a paní. Jinak jsem level 8 nebo 9, teda rank. A jako, co už no, hraju to prvně, nemůžu mít hnedka rank, úplně jo, ty vole, ty jsi borec, za jeden den 20 rank, to těžko. Prostě musíte to pomaličku craftit a hejstit a joby, být tady joby. A tak no. Jinak bych si chtěl našetřit, dámy a paní, chci vám to říct. Chtěl bych si v GTA 5 koupit auto, až na to našetřím. Z nějakých hejstů nebo z nějakého jobu a chtěl bych si koupit to Porsche, tady tohle Porscheátko za těch 710 tisíc. Já vím, je to drahý, ale já mu tak nedokážu odolat, to je jak kdybyste viděli krásnou kundičku s krásnýma podpadkama, s krásnou prdelkou a postavou a s pěknýma kozama. Tak tohle je přesně něco, ono. Ne, já bych chtěl hejsty, kámo, mám se k tomu připojit? Jo? Já chci hejsty s tebou dát. Jinak vedle mě tady sedí můj kamarád, X-Faker. Je to nejlepší kamarád. I když mě někdy sere. Ne, sranda. Jo, někdy jo. Ne, sranda. Je to dobrý kamarád. A dneska budeme spolu hejstit, nebo nějaké joby hodíme s kamarádem. Budeme jezdit a hrát spolu tady. Takže tak. Mám se k tobě připojit? Počkám, jo? Dobré, já si to zatím budu jezdit jak kokot. Sorry za sprostý slovo. Ale
Počkáme, než kamarád najde nějaký pořádný hejst. Jo, dámy a páni, tohle auto, já jsem ho ukradl, já jsem čurák, ale to je jedno. Trošku jsem ho natunil a nechápu, proč se z toho hnedka stalo Sultan RS. Nevím proč, asi tím nevím, proč byl to obyčejný Sultan. Nebyl jsem v Bennyho garáži tunit, byl jsem v obyčejné garáži tunit, jenom jsem si koupil narazníky, přední, zadní, boční, křídlo, vystužení vlastně kokpitu. A koupil jsem si kola a výfuk a motor a neony. A už se mi z toho auta stalo na moje Sultan RS. What? Jakože what? Nechápu. Proč? Ale OK. A už se těším, až si to Porsche, až našetřím na to krásný Porsche. A ně... bude to fajn. To Porsche se mi moc líbí. Viděl jsem ho v tuningu. Včera v červené barvě. Jo, vypadalo moc pěkně. Tak jo, dámy a páni, já počkám na kamaráda. Ať se k němu můžu připojit. Takže tady to trošku střihnu. Tak dámy a páni. Tak jo, máme Adventure mod. Hrajeme to s mojím kamarádem. Co to máme? Deep Major, super. A je nás málo, ne? Tak dámy a páni, máme tady hejstík. Půjdeme asi s kamarádem na banku. Teda myslím. A jo, bude to zábavné. Jo. Jasně, zapni to, brácho. Hraju to zase se svým kamarádem. Je to super, protože s ním se to nejlíp hraje. Protože jsem včera dělal hejsty s nějakýma třema lidmi, neznám. A jako, dost mi to nasralo, protože... Mě tam asi kvůli mého ranku vyhodili, takže jsem chytl takový skurvený raid, že jsem chytl display od noťasu, tak jsem s ním přepal a úplně kurva! Až mi z toho uletěl normálně hard disk. Jo, uletěl. A to je přesně to, proč Noki mu často odchází hard disky. Kvůli jeho raidům. A kvůli debilům. Jasně, přesně tak. Tak jo, poslechneme se tady Lestra, nebudu mu kecat do jeho krásného proslovu. Tak jo, dámy a páni, doufám, že se vám tohle videjko rozlíbí. A Slávek vás pozdraví ve videu. Ahoj. To je můj kamarád. To je přesně tady ten, nalevo, vedle Lestra. No, já ho mám nalevo vedle Lestra a já jsem napravo. Nogi s černýma vlasama, což trošku nesedí, ale dobře. Jasný, no. Trošku emo styl. Tak, dámy a pánové, jdeme na misi. Misi Kobra. Takže jdeme na to. Ne, nechci jet s tím modrým autem. Musím? Do píče, to je teda vrak. Já jsem chtěl se svým sultánem, ale ne. Tak dobře. Let's go, commandant bitches. Jedem. Tak jo, budu řídit. To je teda auto, pane bože. Chevrolet Aveo, píčo. Boha jeho. Horší jak Trabant tohle auto. Jo, i Trabant byl rychlej. Proč máme takový krám, pane bože? Ahoj, kámo. Ahoj, Lestře, ty si tam moc vzadu nehoň. Ježíš, pardon. Já jsem tady naboural. Kurva. To jsem nechtěl, no já jsem to potřeboval trošku očuknout to auto, ne, jestli je v pořádku. Jo, dobře, je v pořádku. Má to vůbec SD kartu? Co mi tu fakuješ, ty kundo? To si děláš se mě prdel. Teď já. Hoši, já nemám to? Passive mod, do píči. Nezáleží? Já jsem to přejel. No mě tu fakuje, vole, to je bukváč. Já jsem to přejel, soráč. To je buzík. Já dám, počkej, já si dám first person. Ukáž? Ty kundo jedna.
report missing. Starting to make sense. Security should be light. Well, relatively light. Light if your daydreams are... Čo, abych tě nevyfotil, kámo. On si tě vyfotit. Počkej. Do piče! Mám tě vyfocenýho. Dobrý. Tak jedem, dámy a páni. Užíváme si tady kopec srandy, kamarád mě... Jo, vyfakuje všechny. Vyfakuje ten prstíček jste. On je tady fakuje, dámy a páni. Ach jo. Hlavně to nesmím posrat jak minule, že jsem tam nechtěně v bance zabil rukojmí, kurva. Nevím, jak se mi to stalo, ale nějak mi ta brokovnice trošku uletěla na nějakou borku. To se stává. Asi chtěla penetration, tak se mi trošku... Ale já jsem nechtěl, tak jsem mi zabil brokovnici. Dobře, no. Ty vole, to je auto. To bych aj to do kopce s náma třema by nevyjelo, ty vole, to ti říkám. Budeš to hackovat, nebo jak to vidíš? Asi jo, že? Jo, tak jo. Kde mám zaparkovat? Tady? Počkej, jak v Ostravě zaparkuju na pana, level kokot. Dobré. There it is. Take a look. Drink it in. I've patched another security feed on myself. Zajímavá mise. Tak toto půjdem vykrást, jo? To bude fajn. Dámy a páni, já jsem si teď všiml, že mám VASD na klávesnici, úplně totálně sjeté. To mě poser. A nějak mi jde dosraček písmenko D. Už tam mám jenom takové bříško. Ježíš Maria, přítelkyně se dobývá domu. Tak jedeme, dámy a páni. Musíme zpátky jet. Máme to tady čeknutý, tu banku. Tak jo. Hrajem to s kamarádem, s kterým se nejlíp hejstí. A jinak to tady zatím... zatím to tam to... Hackuje to tam, dámy a pánové. Ukáž, jak to hackuješ? Jde ti to? Nehraj tam toho Snakea furt, DJ Snake. On tam hraje, on tam ne to. Počkej, co to děláš? On tam nehackuje, on tam hraje hada. A to je ten problém, on si tu normálně hraje. A já tady musím takhle těžce řídit, jak kurýr. No to mě poser. Nehraj si na to mobilu. Na ten Instagram. Počkej. Říkám ti. Urva, sorry. Nech ten Instagram. Co mě tu fakuješ, ty kundo? Co mě tu fakuje, dámy a paní? Urva, vidíš, co děláš? Mě tu fakuješ? A já tady nedokážu potom z toho ani řídit. No ty vole. Jo, to je easy, no. Já k tomu nemám co dodat, dámy a paní. To je v pohodě. Takže apartman jsem vám předvedl dneska, doufám, že se vám líbí. Jo, stál 265 000. Viděl jsem si na tom na hejstech a na nějakých jobech, takže tak. S kamarádem, protože s kamarádem se to nejrychleji ty hejsty provádí, protože s nějakýma debilama v téhle hře, jako sorry, nechci nikoho urazit, ale včera jsem hrál nějaký hejst ze... 4 lidmi a fakt jako já jsem chytl po čtvrté, když se ta mise nepovedla, tak jsem chytl tak kurevské nervy, taky rage, ty vole, že jsem na GTAčko vypl a je kurva, já to nebudu to hrát, celu to poser mě, nebudu to hrát. Jo, ještě do toho, mi tak 10krát spadla Wi-Fi, což bylo fakt fajn. A ještě k tomu, když jsem koupil GTA 5, no, nechtějte vědět za kolik, malem mě mrdlo.
Protože skurvený JRCčko na tom tak skurveně vydělává. Fakt buzeranti. Od JRCčka už v životě nic nechci. Že se to zmrdí. Tak, teď mám nasadnout do téhle káry. Ty vole, co to je za babu, pane bože. Ta ho tam neměla tak rok. A budu mít strach, že mě v tom autě ojede. A i když ona sedí za mnou, to je v pohodě. Mohla by mi tak maximálně honit, ale v pohodě. Ne. Ona není moc pěkná, to je nějaká emařka, ne? Ukaží? Já se na ní musím podívat, počkej. Kurva, co mi rozbíjíš to okno? Není pěkná, není pěkná, ježišmarja. Ten first person se mi špatně ovládá. Dobře, dokumenty máme v kufru. Je, já jsem měl jít doprava, že? Jo, jo, tak jedem. To bude dlouhý hejst se mnou. Proč jsi mi rozbil to okno? Teď mi tady fučí na kole, ale to je jedno, bo venku je horko a aspoň se mi nespotí, to je v klidu. Ne, to není zprostý úhad, ne. Ale tak jako venku je tady v té hře nějak přes 40 stupňů. No a i kdybyste dali pizzu z mražaku na kapotu auta, tak se vám normálně upeče do zlatova. A jo, jo, počkej, já si tež asi otevřu okno. Dobrý, když je to lepší, trochu tady fouká. Co, fouká tam na vás dozadu lestře? Jo, doufám, že jo. Do prdele, já mám... Já jsem se tady trošku nedokázal zorientovat. Pardon, paní, já nechtěl. Já jsem vás přehlíd přes tu obří kapotu, ale fakt jako sorry. To jsem nechtěl. Tak jedeme ke Slavkovi, teda k X-Fakerovi. A jo, jdeme řešit dokumenty a těžké mise. Těžkou mafii v GTA 5 online. Jsme těžcí mafiáni. Oh, výborně, dostanu já už jsem gold. Ne, já jsem gold. Pěkný, doufám, že mi to přijde na ranku. Ne, ještě kousek, to mi nemohlo přidat tu ten jeden obdelníček, abych byl desítka. Do prdele, to se na mě, to je poser. Tak jsme tady, nesem těžké dokumenty, drahocené dokumenty. A je to fajný hejst, budem vykrádat banku. Jo? Vám asi korunku, obrněnou neprůstřelnou černou kundičku a půjdeme na akci. Jo, no to bude dlouhý hejst, my musíme ještě ukrást tu korunu. Neprůstřelnou. No jo, tak to jo. Mhm. Aha, ta to napsala fakt kurva rychle. Ta má jináčí nitro v ruce, ty kokos. Ta je hodně dobrá, no. Ta piče tady by psala písemku, tak jí má za sekundu hotovou, dámy a páni. Ale nevím, jak by to řešila s diktátem. Armored car, instead of getting one legitimately and leaving a nice long paper trail to your front door, you're gonna be jacking one from a nasty Korean crew and leaving a nice long paper trail to their door instead. This is good to go. Hey, here's your board. Good, good, good. And when you're ready to move on the car, go over it, study the plan, tick it off the list. You must be methodical, this isn't just a dumb crime. Doufám, že to nešlo slyšet ve videu. Protože možná se mi zapl mikrofon v noťasu. Jo, to je jedno, dámy a páni. Prostě můj kamarád, který prostě tady byl, teda je a byl, tak šel na hotel prostě spát. Já jsem pro něho šel prostě na ten hotel. A já jsem přišel na ten hotel a to tam smrdilo jak dětský posraný plenky. Hoši, já jsem se to normálně začal kašlat a šel jsem rychle ven. No, mě to tam malem udusilo zaživa. Jdem na tu misi, počkej, já si vyberu pořádnou masku. Jo, gangsta. Budu pořádný gangster. Tak počkej, jo, to je oblečení pro mě. Tak, nějakou masku, nějakou easy... Oh, dívej se na to, tohle mi připomíná totálně hru. Kurva, jak se to jmenovalo. Já se teď nemůžu vzpomenout. Sultán, mám jet se Sultánem. Proč? Jo, pojedu se svým autem. Tohle mi připomíná teďko můj face. Hru... Ježiši, jak se to jmenovalo? Já se teď nedokážu vzpomenout na ten název, dámy a páni. Bylo to od, je to od Ubisoftu. A hackuje se tam.
Jo, Watch Dogs 2, úplný face, hoši. Jo, jo, jo. No nic, já pojedu se svým autem. Ty jedeš se svojím? Dobře, no. Tak, jedem na to. Jedem na akci, pojedem spolu, ne? Neufám, že mi neujedeš. Tak jedem? Jedem na tu akci, dámy a páni. Jedem ukrást korunu. On mi ujede, ten blázen. Já to vemu turma, protože moje řidičské schopnosti jsou level 1000. Tak, jedem to ukrást, tu auto. Obrněný auto Koruma. Tak, jedem na to, dámy a páni. Tak, kde to je? Jo, to je to parkoviště zase, že? Jo, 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 teď už si tam konečně trefím a nepojedu kajsi k blbě. Minule, kurva, přesně teď jsem to říkal. Ne, ty jsi tam trochu netrefil, kámo. Hej, sorry, že jsem do tebe naboural. Stejně máš obrněný auto, tak nebrat, že mám posraního sultána. Když není posraný, je to moje oblíbené auto. Ale prostě bylo by to lepší, kdyby... Jo, dám si masku, dámy a páni. Watch Dogs! A jdem na to. Ještě, že jsem si koupil zbraně a doplnil jsem si ammo, protože nevím, jak bych to tu dělal, kdybych měl málo. Ale minule jsem je přejel v minulém díle, takže... Pojďte, parchanti. Zasraní parchanti, já vám tady vystřílím všechny ty vaše koule, to vám říkám. Pojď. Pojď, pojď, pojď. Ty vole, tady jich je hodně. Kurva, sorry. Kde je ta koruma? Doufám, že nebouchla. Tak, vystříleme to tu. Ty vole, ten oni mi zabili, kurva. Sorry. To jsem nechtěl. Ale už jsem level 10, což je easy. No, ale posral jsem to! Měl jsem si vzít, měl jsem sednout s tebou do korumy. Posral jsem to. No tak to resetujeme ještě jednou, OK. Ale sednu si k tobě do auta, jestli tam budem muset jít znovu. Do prdele, musel jsem to posrat. No to není dobrý. Měl jsem sednout s tebou do té korumy. To bylo lepší a potom jsem měl tu... No stejně jsem to posral, protože bych tam musel nechat svého sultána. Takže to jdeme resetovat, jo? Jo. A kde máme auta? Jo? Já sednu asi k tobě a budu střílet z pravé strany. Kurva, kde máme auta? No tak to jsme v píči. Jo, tady jsou. Já si sednu k tobě, jo? To bude nerozumnější. Já budu střílet z pravé strany a potom tu korumu ukradnu, OK? GTA 4, bro, jsi zabil. Zabil si klaxon, kámo. To si vychytal. Těžce, ty píčo, co to bylo? Takový jump, kurva. Já budu střílet z pravé strany. OK, to bude jednodušší a aspoň mě nezabijou, že? Jinak jsem si koupil vestu, zbraně, mám tam jako brokovnici, devítku a... Ještě SMGčko nějaké. Jo, jo, jo. Jdem na to. Let's do this. Če, ty kurvy. Já jim tady dám, pičo. Pojď. Puuu. Zmrdi. Neříkej, že mi došli náboje. Ani z prdele. Tady jsou ti parchanti. Hajzlí. Už ani nestávej, ti říkám. Mi došli náboje. Ne! Nebo ne? Ne, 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 ustřílím. Hajzlu. Ježišmarja. Jak se mám, jak je mám trefovat, když se takhle hemžíš? Co to bylo? Dobrý. Parchanti jední. Já to seru, jdu ukrast to auto. Jo? Jdem na to, auto bysme měli, jedu, dělej, jedem pryč, kurva tam něco vybouchlo, tak korumu bysme měli, tohle byl hejstík první,
potom půjdem na banku. Nevím, jestli to stihnu natočit. Sakra, parchanti. Já vám dám. A, tu máš. Dolu, jedem dolu? OK. Jedu za tebou, jo? Jo, vlastně jo, já jsem si nevšiml. Sorry. Ty se tam přizdil, kámo. To bylo husté. No ta koruma jezdí moc dobře, až na to, že stojí 625 tisíc nebo kolik. No, 525, ale. Hajzli jedni. Já jim dám, kurva. Asi jim zkusím ujet, to bude rozumnější. Barchante, co mi tam zavazíš? Ježíš, že jsem někoho přejel nechtěně. Tak, korumu bysme měli. První hejstík dneska. Někdo po mně šije. Nasrat. Nedám vám korumu, to vám říkám. Čo, kokoti jedni. Ještě, že se do nich tak dobře bourá tady s tím autem. Já jsem jim zabl řidiče, to jsem vychytal. Stejně si myslím, že mě nedoženou, i když asi jo, protože jich tu je nějak moc, dámy a páni. Mám střílet? Já jsem se jim ztratil, ale docela. Jo, ztratil jsem se jim. Ha, to je vtipné. Ani nesvítím, člověče. Nasrat. V Česku bych za to dostal pokutu. Auto by bylo na místě. Tak a teďkom půjdem na tu banku, že? 5. Už bych mohl být 10, konečně rank. Ještě ne. Už jsem 10, výborně. To jde pěkně rychle, dámy a pánové. Pěkný, pěkný. Ještě když jsem dnes včera to hrál, tak jsem byl 3. Tak, pokračujeme ve hře, dámy a páni. Já si vemu svoje auto. Kam teď pojedem? K tobě, jo? Tak jo, já pojedu za tebou, jo? Já mám pomalejší auto, já tě asi nedoženu. Kurva, kdo to tam urval? Tak jo, jedem k tobě, jo? Do apartmánu? Nemám. Dám si pasiv mod, dámy a páni. Protože to je v GTA sam čurák. Který by vás mohl nějak vymrdat. Doufám, že trefím k tobě do prdele. Myslím, že jo. Jo, už já k tobě trefím, to je tady tahle odbočka doprava. Vidíš to, jak jsem šikovný, už vím, kde bydlíš. Mám jít do garáže? K tobě? Tak to zkusím, jo? To už by mělo jít. Asi ne, no. Asi to nejde. Nejde to. Takže budu muset na tebe zazvonit zepředu, co? Nebo ne? Dobré, já zazvoním zepředu, jo? Tak, jdu na tebe zazvonit, kámo, jo? Ještě ne? Už na tebe zvoním. Otevři mi ten bzučák. Jizi, už jsem u tebe, kámo. Nalívej kávu, nalívej chlast, máme co oslavovat, ukradli jsme korumu, kámo. A půjdem na tu banku. Už se moc těším. Počkej, jaký tu máš výhled, kámo? Ukáž.
Kurva, dobrý Los Santos výhled, kámo. Easy. Dobrý. Hodně dobrý. A zdá se mi, že mám nastavenou špatně vykreslovací vzdálenost. Protože v dálce ty domky mám nějaké choré. Co tam jdeš dělat? No tady má stream, tady streamujem. Lester mi volá. Běž do prdele teďkom. Jdem na to? Kolik má vůbec peněz, dámy a páni, neměl bych si to uložit? Jo, jo, měl. Takže dám si telefon a uložím si nejdřív peníze do banky, protože tam mám přes 11 tisíc. Takže dáte normálně bank, dáte moje jméno, depozit, ano. A dáme tam těch 11 tisíc, což je super. Pěkně šetřím, pěkně, pěkně. Takže mám na kontě nějakých 13 tisíc, něco, no, pěkný, no. Ale chtělo by to víc, protože bych chtěl těch 710 tisíc, což bude těžké našetřit v GTA 5. OK. To bychom měli? Co teď? Jo, ty jsi to dal, že? Výborně, tak teď půjdem na tu banku, dámy a pánové. Doufám, že mi to stihne všecko natočit. To video bude neskutečně dlouhé, co se dá dělat. Chtěl jsem to pro vás natočit, tak to pro vás natáčím, doufám, že to oceníte, dámy a páni, protože se snažím, jo, snažím se. Takže jo, dámy a pánové, takhle vypadá naše mise. Půjdeme na banku. Každý dostane polovinu z toho, z téhle loupeže. A jinak kamaráda si bude vrtat, já budu řídit. Asi klasika, ne? Tak jo. Mám dát ready? Nebo mám ještě počkat, kámo? Jo, jsem ready. Tak pojďme na tu misi. Na tenhle hejstík. Dáme vykrást banku. To bude zajímavý. Jo. Vyberem si masky. Jo, vyberu si oblečení nejdřív, dámy a páni. Jedno, nějakou kravatu a dáme si... Jo, to vypadá epicky. Nechci sultána do píči. Musím jít se sultánem? Nemusím, ne? Já jsem ready, dámy a páni. Co to máš za masku, kámo? Daj hustá, no. Pojď už, vole. Já mám nějakou jinou masku do píči, jak to? Já jsem chtěl tuhle do prdele. Takže neser, kurva neser. Já jsem chtěl, ježíš, jo, tu si dám. To je easy. To je vtipné, ta je easy, ta je top, ta je topovka. Maska kouření čuráka, vole. Máme tam už to auto, nebo ne? Tu korumu černou. Do prdele, jde auto. Nejdřív jedem, jo? Já si sednu z pravé strany, ne že budeš bourat, vole. Jeď slušně. Ne, já jsem to posral, já budu hackovat. Aha, tak to jo. Ne, já to nechci hackovat, ani hovno. Já bych to dělal hodinu, dámy a paní. Ty jsi to přejel. Vzít pořádně. Říct pořádně. Tak jo, no. Mám sednout do korumy? Tak jo, já budu řídit, ale já to mrdám.
Tak jo, jedem na tu pořádnou akci, dámy a pánové, jdeme vykrást banku. Tak jdeme na to. To je hustý, jdeme na akci, jedem na to. Pardon, dámy a páni. Takže kamarád to hackuje, já jsem řidič. Budu tam hlídat, hraje hada v trenkách. Hledá hada. Ne, dělám srandu. A kamarád to tam půjde vrtnout, vytáhne safe. A já budu hlídat rukojmí a odstřelím kamery, takže takhle to máme naplánovaný, jo? Prostě tým, prostě jsme tým a jdeme na to. A ve dvojko to úplně v pohodě zvládneme, dámy a páni, než by se nám tam další čurák pletl. To by bylo na hovno, kdyby nás bylo víc. Protože ve dvojko tahle mise je úplně v pohodě. No to by bylo na hovno, jste si čtyři lidi, to by chtělo nějaké čtyři kamarády, s kterýma se dobře bavíš a chtělo by to, aby to prostě hráli s náma, což by bylo easy. Takže kdo by chtěl hrát s náma GTA 5, tak mi napište do komentářů nebo na Facebooku Nogi TV. A zase jsem to opět přejel tak jako včera. Protože se tady vykecávám a nedávám pozor na cestu. Ale jo, prostě kdybyste chtěli někdo hrát s náma GTA 5, tak mi napište do komentářů na YouTube nebo na Facebooku Nogi TV, mě taky najdete, tak tam mi taky můžete klidně napsat. Klidně spolu zahrajem, nemám s tím problém, proč dnes spolu nezahrát, nemám s tím problém, žádný. Když trošku umíte GTA 5 a nejste úplně totální nobáci, tak jako není problém, že bychom mohli spolu zahrát. Ale kdyby někdo byl nějaký kokot a chtěl by toho nějak zneužít a zabíjet mě tady v GTA 5, no tak to vůbec. Nehnedka bych říkám, že bych ho kiknul a prostě čus. Prostě potřebujeme tým, který prostě to všecko v pohodě zvládne. Takže jo, jsme tady. Já odjebu ty kamery, jo? Jsme domluvení. OK, chlape, já budu hlídat ty zasraný rukojmy. Hlavně si nesunu zít brokovníci, protože ta moc ráda střílí do boku a minule jsem tak někoho zajebal. A mise se nezdařila. Kamera to tam prozatím hackuje. Už to máš? Jo, kamarád už to má hekle. Výborně. A akce nám začíná, dámy a páni. Tady máme ten krásný trezor. A jdeme na věc. Kde to nejde otevřít? Já nemám masku, kurva. Proto. Já jsem kokot. Jo, mám easy masku. Jdeme na to. Kdo tu střílí? Kamery. Ty jsi odjebal kamery? Kde je další? Tady je ještě jedna, vole, to by to úplně jedno. Hlavně vrtej. Já budu hlídat ty zmrdy tady. Co je? Ale to je prachy. Všechny. Říkám ti všechny. Tak všechny. Chci všechny prachy. Úplně všechny. Jo, mám easy. Easy, fakt easy. Kam chceš drhnout? Vůbec. Já si tě tady pěkně pohlídám. No nechtějte mě moc nastrat, jinak vaše hlava zhytá kulku do hlavy. Jo, jsem dost drsnej gangsta, jo? To vám říkám, že jo. Já jsem profesionál vykradač bank. To ti říká. Ještě poslední zámek vyvrtáš? Už to máš, jo? Vem tam co nejvíc. Jdeme? OK.
Čekám na tebe v autě, tak pohni. Jedem! Honí nás Benga, mám v píči, tohle si nesmíš všímat. To zvládnem. Koruma zvládne všecko. A moje řidičské schopnosti taky, protože se budu hodně snažit. Do toho do prdele po nás tak střílí. Ale jo, chtěl bych si možná koupit Korumu, no, nebylo by to marné. O, oh, pěkně jsem to projel, dámy a páni, pěkný. Super hejstí, hodně super. Nogi potřebuje prachy v GTA 5. My budeme potřebovat jít k tomu vrtulníku na ten magnet, že? To je easy, to se mi nejvíc líbí. Tak, kde máme ten vrtulník? Musíme zajet pod ten magnet a ono nás to už veme. Což je moc super, mi se to strašně líbí. Sakra, tam jsou píchačky na cestě. Ne, nejsou. Už jsem se zletl. Pojď. No tak chytni mě. Výborně. A už jedeme. Letíme. Moc dobrá mise, dámy a páni. Hustý. To se nám povedlo, dámy a páni. Výborně, banka by byla. Hejstík jsme zvládli na poprvé úplně bez problému, až na to. S tou krádeží, s tou korumou jsem to trochu pojebal, ale OK. Tak, tady máme Lestra. Jo, jo, tady máme tu zásilku. Objednal jste si vybrouše do prdele? Jo, tak je máte mít. To bychom měli. Dejte mi korumu jako dárek. O, výborně, hejstík. Jsme zvládli. Ty máš gold? O, pojď prachy, prachy. Nějak málo, ne? Jo, 115 tisíc vlastně, jo, jo, jo. A rozdělí se to na polovinu. Pěkný. Hnedka si to uložím do banky. Na svůj zazobaný účet. Neříkej, že mi to ještě strhne prachy, to nechci. Tak, to jsem zvědavý, jestli mi to přijde na ranku něco. Což by bylo fajn, protože být na 10. rank, to je nic moc. Oj, žeby 11, dámy a páni, žeby. Výborně, 11. rank. Výborně, dámy a páni. To se povedlo, to jsem nečekal. Tak, teďkom půjdeme na tequilu a to by bylo všecko. Takže jo, dámy a pánové, doufám, že se vám videjko líbilo. Když tak sdílujte, dejte like. Za každé zhlédnutí moc děkuju, moc si toho vážím. Za každý odběr anebo like si taky toho moc vážím, tak jo, zatím se mějte, zatím čau. Zase, když tak něco natočím dneska z GTA 5, protože mě to moc baví, takže čau.